Vážení, dovolte mi, abych vás v pozici kurátorky přivítala na vernisáži výstavy Mapa světa Karla Veigeho, věnované nesmírně vzácné osobnosti, když byla nazvána renesančním člověkem, jakýmsi uomo universále 20. století. Studiu života a tvorby Karla Veigeho jsem věnovala více jak 10 let a jeho výsledkem je jednak jak rozsáhlá monografie vydaná ve dvou jazykových mutacích, češtině a angličtině, a jednak tato výstava, která prezentuje výběr Veigeho vlastní umělecké tvorby, tak v obrazové podobě ukazuje také zásadní hledisko jeho teoretické práce, jeho vliv na několik tvůrčích generací. Výtvarný teoretik a kritik, organizátor, umělec, typograf, editor a překladatel Karel Veige, 1900 až 1951, jehož totalitní režimy uvrhly do platby, je dnes uznáván nejen jako tvůrce mezinárodně proslulých surrealistických koláží, ale také především jako vůdčí postava evropské avantgardy. Karel Veige patřil k největším vzdělancům své doby. Jeho inteligence, charisma, fenomenální paměť, stejně jako zanícenost, umanutost a nezlomnost charakteru, fascinovaly již jeho současníky. Od nich se mu dostalo označení nejinformovanějšího obyvatele Evropy, či přímo kapitána Alanina. Teoretická vytříbenost, koherence a odvaha jeho programové estetiky zasahující téměř do všech tvůrčích oborů, malířství, architektury, typografie, fotografie, filmu, literatury, divadla, z něj učinili iniciátora nového umění, pojímaného ve smyslu hlubší kreativní svobody, kultivace lidského vědomí na cestě k osvobozování člověka a jeho duševních sil, rozkoumávajícího dosud neprobádané končiny na mapě estetiky. Inovace a modernost spolu s idejemi revoluční proměny lidské společnosti představovaly základ Veigeho filozofie, přestože byla od poloviny 30. let postupně vystavována stále těžším zkouškám. Ani fakt, že ho stalinisté obvinili z kulturně-politických omylů, zásadním způsobem neproměnil jeho světový názor a svědčí o jeho intelektuální neformalitelnosti. Karel Veige nikdy nepřestal vystupovat jako vášnivý obhájce moderního umění, protože neobvěrně věřil v jeho schopnost humanizovat svět 20. století. Je to právě osobnost Karla Veigeho, ne náhodou nazval Jaroslav Seifert celé pokolení umělců narozených kolem roku 1900 jeho jménem, tedy generací Veigeho. Osobnost Karla Veigeho, která nejlépe reprezentuje vývoj meziválečné avantgardy v linii od proletářského umění přes program poetismu a konstruktivismu k surrealismu. Z Veigeho iniciativy vznikl umělecký svaz 9 sil. Byl to on, kdo se stal mluvčím skupiny surrealistů v ČSR. Díky jeho aktivitám a kontaktům, například s Le Corbusierem, André Bretonem, Philippem Thomasem Marinettim, Hannesem Mayerem z Bauhausu, Siegfriedem Gedeonem ze Siam, vlivu a působení se Československo ve 20. a 40. letech stalo intelektuální spojnicí mezi Západem a Východem, skutečným srdcem Evropy. Výstava Mapa světa Karla Veigeho představuje v jedné části výběr z Veigeho vlastního uměleckého díla, a to od raných počátků jeho výtvarné aktivity, ovlivněné zejména příkladem skupiny Tvrdošíní, přes výtvarnou transpozici poetismu v podobě tzv. Obrazových básní, jejichž tvorbu v 9 sil inicioval, k několika ukázkám fenomenálních surrealistických koláží, které odhalují skrytou a vášnivou část jeho osobnosti. Příklady Veigeho nejznámějších knižních úprav, jako Nezvalová abeceda o války měsíčních murech, je připomenut jeho světový přínos v oblasti nové typografie. Konstruktivistický design, tím se jako první z českých autorů prosadil i v zahraničí, udával směr celé generaci a dodnes mají jim stanovené principy platnosti. Druhá část výstavy prezentuje zejména ve výběru malířských děl členů 9 sil, skupiny surrealistů v ČSR a seskupení autorů kolem sborníku Znamení zvěrokruhu nejvýznamnější aspekt Veigeho teoretické práce, jeho inspirační vliv. Obrazy členů skupiny Tvrdošíní představují hlavní umělecké osobnosti předcházející generace, které zásadním způsobem formovali Veigeho tvůrčí růst a k nímž se v průběhu doby diferencoval jeho vztah v oblasti teorie. V komorním výběru jsou připomenuty i autorovy kontakty s mezinárodní avantgardou a jeho pojetí architektury jako vědy, jež povýšil na téma evropského významu. Výstava Mapa světa Karla Veigeho je jedním z možných náhledů
nahlédnout na mimořádnou osobnost Karla Veitla, jehož spletitá povaha, plná tvářících se protikladů, touhy pořádu a logice i utopických snů, z něho vytváří perfektní symbol rozporuplného 20. století. A na tomto místě bych ještě chtěla poděkovat. Chtěla bych poděkovat zejména magistru Aleši Seifertovi, řediteli Jihočeské galerie, za možnost realizace této výstavy. Dále bych chtěla poděkovat magistře Dite Pfefferové za výbornou koordinační spolupráci a celému týmu pracovníků Alžovy Jihočeské galerie, který se podílel na praktické realizaci výstavy, na výpůjčkách, instalaci a podobně. A závěrem bych chtěla poděkovat také své rodině a svému partnerovi, který se teď stará o našeho 5měsíčního synka. Bez jeho pomoci bych tuto výstavu také nemohla realizovat. Děkuji vám a výstavu si užijte. Thank you.